To už si lezl tohleto? Jo, jsem. A jako, jestli jsem slyší, tak klidně si zkusím. Ani ne právě, že? Možná potom z druhé strany bych chtěl zkusit. Jsem koukal, že by to možná šlo i přelíst. No, drž, drž. Tam je svaně jako prostřed, takže bude hodit na obě strany. Já vím, no. Ne, to byla otázka. Jde to? Jde to hodit na druhou stranu. Dobře, Ardo. On se nám schovává. On se nám normálně schovává. Mě netočte, prosím. Teď budu padat. Ne, teďka už to bude v pohodě. Tak ale les. Tempo, nebo si. Chce mít časy na sebe, ty. To říkáš furt. Ty mi bolí ruka. Střídni to, ať to můžu odsednout. Ne. Hele, to už dolezeš. To jsou madla. Sice nejsou vidět, ale jsou tam madla. Pěkný nohy, no.